Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska se spolu podíváme na Shendu Sharer. Tohle video bude teda rozdělené do dvou částí, protože bych tu ráda zachovala videa v maximální délce do 40 minut a už by to podle mě na vás bylo moc dlouhý. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr mého kanálu a na to, že členové tohoto kanálu a mého Patreonu teď mají přístup ke speciálnímu dokumentu, kam můžou vpisovat témata na videa a tak se můžou podílet na mé tvorbě tady. Tak jo, já si ale myslím, že to by do začátku bylo všechno a že můžeme jít na to. Shenda Renee Sharer se narodila 6. června roku 1979 v americkém Kentucky, Stevenovi a Jacqueline. Bohužel, když byla Shenda ještě malinká, tak její rodiče se rozvedli a Shenda se svou maminkou přestěhovala do Louisville, kde si matka zanedlouho našla nového manžela. Shenda milovala sport, obzvlášť roztleskávání. Hrála ale taky softball nebo volejbal. Shenda ale byla popisovaná taky jako hodně nebojácná a vtipná. Ráda si utahovala z ostatních, zároveň si ale nenechala nic líbit. Takže třeba jednou nějaký chlapec hodil po její kamarádce balónek s vodou a zničil jí tak ten pytlík se sladkostmi, které si vykoledovala. No a tak se malá Shenda zbalila a šla zaklepat na dveře mamince toho chlapce, aby jí vysvětlila, že její kamarádce tím pádem celá rodina vlastně dluží úplně nový pytlík se sladkostmi. Nastal rok 1991 a Jacqueline se podruhé rozvedla s Shendiným nevlastním otcem Ronnym. Podle všeho kvůli tomu, že na ní jako hodně žárlil a pořád si myslel, že ho Jackie podvádí. A tak se obě, teda Jackie s Shendou, přestěhovali podruhé, tentokrát do Indiany. Tam už Shenda nastoupila na střední školu Hazelwood. Toho se její matka ze začátku bála, protože v minulosti Shenda chodila do docela malých škol, kde byl hodně individuální přístup. A tady to rozhodně nehrozilo. Shenda byla mimochodem často popisovaná jako extrémně samostatná a kolikrát jí dokázalo strašně naštvat to, že je ještě moc malá na to, aby se o sebe starala sama, nebo na to, že je dítě a nedokáže dělat to, co její rodiče. Ze začátku v Indiáně šlo všechno dobře. Shenda si našla nové kamarády a všechno bylo bez problémů. Dokonce místo, kde Jackie s Shendou bydleli, bylo hodně dobře situované, protože hned naproti bydlela Jackieina sestra a jenom několik kilometrů daleko bydlel Steve, Shendin biologický táta. Den před jejím nástupem na školu si Shenda do noci hledala ty správné outfity, protože chtěla udělat dobrý dojem. Byla tak nervózní z toho, jak se asimiluje a že si nenajde nějaké kamarády, že s tím šla vlastně za svou maminkou. A zeptala se jí, co bude, když si prostě nikoho nenajde. A Jackie samozřejmě utěšila s tím, že si kamarády určitě najde a ať si jde odpočinout. Když tak nadešel první den školy, Shenda tam sice s obavami šla, ale vrátila se veselá s tím, že svou novou školu miluje a že se jí tam hned podařilo udělat pár kamarádek, takže se Jackie strašně ulevilo. Potom ale nadešel zhruba třetí den ve škole, když Shenda mluvila s kamarádkou a ona se jí svěřila o tom, že se zrovna jako chce rozejít s přítelem a že má jeho prsten, který jí dal. No a že mu ho chce dát zpátky a tím pádem se s ním jakoby rozejít, ale že to nemůže udělat, že s ním jako nechce přijít do kontaktu a nechce ho vidět a bojí se to udělat. No a tak Shenda tenkrát nabídla, že prsten právě vrátí za tu kamarádku. Když přišla k tomu klukovi, ten samozřejmě moc nadšený nebyl a začal na Shendu křičet. A jak tak dělal, kolem procházela 14-letá sestřenice Amanda Heffronová. Ta si samozřejmě hned všimla té hádky, nebo hádky, prostě toho, že její bratranec křičí na nějakou holku. No a tak se rozhodla přidat se a začala řvát taky. Nezůstalo ale jenom u toho. Amanda strčila do Shendy a přitlačila jí ke zdi, když v tom přiběhli učitelé a všemu učinili přítrž. Kvůli tomuhle ale měly být obě dívky týden po škole. No, jak se tam tak každý den vlastně Shenda s tou dívkou Amandou scházeli. Shenda a Amanda se začaly kamarádit.
Jacqueline, Shandiné mamince, se tohle přátelství moc nelíbilo, protože jasně Amanda se k její dceři nezachovala vůbec dobře. Shanda ale kamarádku bránila s tím, že je pochopitelné, že se Amanda přidala do hádky, protože se snažila bránit svého bratrance a že za normálních okolností taková ale vůbec není. A já se popravdě Jackie nedivím, že tímhle případem nebo hádkou, které došlo i na rány pěstí, byla znepokojená, protože taková její dcera prostě nebyla. Byla sice taková jako vokální a sociální, ale nikdy se u ní neprojevovala nějaká agrese. Nestávalo se ani to, že by si prostě s nikým nesedla, takže to, že najednou byla hádka a bitka, prostě Jackie strašně nesedělo. No každopádně, jak se dívky tak kamarádili, tak se Shanda dozvěděla o Amandě víc věcí. Například i to, že tak nějak s přestávkami chodila s tenkrát 16-letou Melindou Loveless. Zrovna v době, kdy Shanda a Amanda mluvili, měli s Melindou pauzu, tak nějak ten vztah sám opadl. Nikdy si sice na rovinu neřekli, že je konec, ale už se moc nevídali. Co se týká Melindy, ta měla svých problémů dost. Co jsem se dočetla, tak pocházela z docela špatné a problémové rodiny a i ona sama měla diagnostikovaných hned několik duševních nemocí. Melinda se narodila 28. října roku 1975 v Indianě jako nejmladší ze tří sester. Larry, její otec, byl odveden do armády a když se vrátil, všichni se k němu samozřejmě chovali pěkně a zacházeli s ním jako s národním pokladem a hrdinou. Co se ještě týká té Melindiné rodiny, tak její otec se dostal do takového stavu, že svou manželku až nenáviděl a tak ji často fyzicky, verbálně a dokonce i sexuálně obtěžoval. To ale za otce Larryho nebylo všechno. Vždycky, když by dostal výplatu, šel a hned ji utratil za alkohol a zbraně. A tak Melinda se sourozenci byli ohladu. No a aby toho nebylo ještě málo, když Larry přišel z hospody, začal obtěžovat i svoje tři dcery. Často po nich i nevhodně pokukoval. A když to jednoho dne zahlédla Marjorie, Melindina matka, tak Larry ho napadla nožem a on kvůli tomu skončil v nemocnici. Marge svého manžela popsala jako zvrhlíka, který nosil spodní prádlo a make-up svých dcer. Co ale Marge nikdy neřekla, byl fakt, že s manželem v takových věcech často spolupracovala. Často spolu pár navštěvoval různé bary v Louisville, Larry tam předstíral, že je lékař a říkal, že Marge je jeho přítelkyně. Potom ji taky často s různými muži sdílel. Dokonce se během orgií v jejich domě Marge v jednu chvíli pokusila vzít si svůj vlastní život. A to taky během dětství svých dcer ještě několikrát zopakovala. Když třeba bylo Melindě 9 let, tak Larry donutil svou manželku zúčastnit se sexuálních hrátek s ostatními lidmi, po čemž byla Marge tak strašně psychicky unavená, že se pokusila utopit. Vše to vyeskalovalo tak, že když bylo Melindě 14, tak se pár stejně rozvedl. No a někdy zrovna v tu dobu tenkrát Melinda začala chodit s Amandou. Jak už jsem řekla, ani po odchodu otce se pro Melindu ale spoustu věcí nezměnilo, nebo nezlepšilo, protože měla spoustu psychických problémů. Často se dostávala do různých bitek a hádek s ostatními, nechodila do školy a podobně. Navíc nemohla svému otci odpustit to, že od nich odešel a našel si novou ženu. Aby se neřeklo, Larry s ní chvíli udržoval kontakt přes dopisy, nakonec se ale přestal kompletně zajímat a i to určitě mělo na Melindu svůj dopad. Podle všeho z toho byla zdrcená. No ale zpátky k Melindě a Amandě. Jak už jsem řekla, po nějakém roce to stejně mezi Melindou a Amandou odpadlo. No a Melinda se vídala s jinými děvčaty. Amanda se kamarádila se Shandou a vlastně netrvalo vůbec dlouho, dokud se právě mezi tady těma dvěma dívkami nezačal pomalu, ale jistě formovat určitý vztah.
Já jsem se dočetla, že Melinda měla mimochodem na Amandu takovou slabost, protože jí do jisté míry připomínala jejího otce. S tím, že jí Amanda ukazovala lásku a jí to jakoby naplňovalo to, co jí chybělo od otce. Takže když najednou tohle narušila Shenda, Melinda to prostě nedávala. Já jsem tady sice říkala, že Melinda s Amandou už se dlouho nevídali, ale i tak, když Melinda viděla, že se Amanda kamarádí se Shendou, jí to strašně jako štvalo a začala žárlit. Dokonce vlastně Melinda jednoho dne mluvila s Amandou a i když už mezi nimi vztah vyšuměl, tak si všimla, že Amanda mluví o Shendě a začala žárlit natolik, že přišla jednoho dne do školy schválně pozdě, aby musela taky zůstat po škole a mohla tak pozorovat to, jak moc si Amanda s Shendou rozumí. No a to, co viděla, se jí ale vůbec nelíbilo, protože viděla to, jak si dívky pořád posílají psaníčka a když Melinda vstala, aby dopředu učitelovi přinesla nějakou vypracovanou práci, po cestě sledovala Amandu, která měla oči jenom pro Shendu. Nebo takhle, když se vrátím ke vztahu mezi Amandou a Shendou, Shendě bylo v tu dobu jenom nějakých 12 let, takže nad takovými věcmi jako vztahy podle všeho ještě moc nepřemýšlela. Ale o 2 roky starší Amanda se jí do toho snažila tak trošku natlačit, takže jí začala psát různé milostné dopisy, kde se Shendy ptala, co si o ní myslí a jestli se jí líbí a tak. Takhle to nějakou dobu pokračovalo. Dívky se čím dál tím víc zbližovaly. Tak dlouho, dokud v říjnu roku 1991 Amanda konečně nepřišla za Shendou a nezeptala se jí, jestli nechce být její doprovod na školní párty. A Shenda tenkrát přijala. Mezi touhle chvíli a párty potom proběhlo několik dní, mezi kterými si dívky, tedy Shenda a Amanda, hodně psali. A vypadá to, že tam došlo i k nějakému sexuálnímu styku. Do toho se ale přidala Melinda, která se snažila Amandu dostat zase zpátky. A tak napsala dopis Shendě, že je Amanda její a že můžou být kamarádky i s Melindou všechny tři, ale jenom za předpokladu, že Shenda nebude na Amandu nic zkoušet. Podle Melindy by si Shenda měla najít nějakou svou kamarádku nebo přítelkyni, aby se tak nemusela soustředit na její Amandu. Takže jde vidět, že Shenda Melindě hodně ležela v žaludku. Shenda ani Amanda ale Melindiny pocity moc nebrali v úvahu a prostě se dál setkávali, jen se to snažili před Melindou trošičku víc skrývat, aby od ní měli pokoj. Nadešel den školní diskotéky, dívky šly spolu na párty a všechno probíhalo prostě super. Ale jenom do chvíle, než si Shendy a Amandy všimla Melinda. Ta původně tady na té párty neměla být. Měla sraz s kamarádkou Kerry, s tím, že se opijí, ale po několika vínech začala být Melinda taková mrzutá a začala brečet s tím, jak strašně na Amandu s Shendou žárlí. No a začala prosit Kerry, aby s ní zajela na tu párty, aby se Melinda na vlastní oči mohla přesvědčit, že se tyhle dvě k sobě stále mají. Když tam dojela a viděla to, co stejně očekávala, že uvidí, začala neskutečně žárlit. A jo, i ona se vídala s jinými dívkami a předpokládám, že na té party taky nebyla sama. Ale prostě jí vadilo, že Melinda šla taky dál. A tak se zbalila a šla za Shendou a řekla jí, aby se od Amandy držela dál. Nebo bude muset být připravená na to, že budou nějaké následky. Potom si na děvčata dokonce počkala, dokud nebudou vycházet z té školní party, najela na ně autem a udělala tam obrovskou scénu, během které uhodila Amandu přes obličej. Potom tam snad měla proběhnout jako nějaká jedna schůzka mezi Melindou a Amandou, kdy si slíbili, že Shendu teda přestanou vídat. No ale jednoho dne zase Melinda viděla Amandu se Shendou, jak se drží za ruce a smějí se spolu. A měla toho dost, takže se s Amandou už na dobro rozešla a začala se vídat s novou dívkou Kerry, což nebyla ta kamarádka Kerry, o které jsem tady před chvilkou říkala, je to úplně nějaká nová Kerry, která prostě se tady ještě jako nezmiňovala v tomhle případu. Tady to ale začal být zase problém, protože když se to dozvěděla Amanda, tak ta zase začala žárlit na Melindu a vypisovala a vyvolávala Kerry, aby toho s Melindou přestali.
Šenda si každopádně s Melindy nic moc nedělala a prostě pokračovala v tom, co měla s Amandou rozdělané. Aby ale celý případ už tak nebyl dostatečně komplikovaný, tak Amanda s Melindou se v tu chvíli zase dali dohromady a Amanda slíbila, že se s Šendou už nebude vídat. Tak to ve skutečnosti ale nebylo, protože Šendě dala Amanda jenom vědět, že se s Melindou dali zase dohromady a že neví, jak to ukončit. Takže se Šendou budou muset spolu chodit po tajnu, protože kdyby na to, že vztah mezi Amandou a Šendou dál pokračuje, přišla Melinda, Šendu by pravděpodobně zabila. Já doufám, že se v tom ještě trošku vyznáte, protože já předpokládám, že tady ty jména jako Šenda, Amanda, Melinda jsou hodně matoucí, tak doufám, že v tom ještě nemáte bordel. Každopádně Šenda teda souhlasila s tím, že budou držet ten vztah víceméně v tajnosti. A jelikož se dívky už nemohly vídávat tak často, tak se prostě začala bavit i s ostatními a docela se zblížila s dvěma konkrétními chlapci ve škole. Na to ale zase Amanda začala strašně žárlit a začala Šendě vypisovat spoustu dopisů o tom, kdo jako ti kluci jsou a že Šendu chce jenom pro sebe. Já nevím, jak vám, ale v tuhle chvíli mně osobně přijde jako největší problém Amanda, která nejspíš měla ráda tu pozornost Melindy a Šendy a když jedna nebo druhá chtěla jít dál, prostě jim to Amanda neumožnila. Pořád je uměle držela při sobě a nenechala je žít si svůj vlastní život. Po nějaké době si ale Šendina rodina začala všímat určitých změn na Šendě. Jak do té doby neměla žádné problémy, najednou se jí strašně zhoršily známky ve škole a dokonce jí i Amanda naučila, jak sfalšovat podpis své matky, aby si mohla podepisovat sama známky a nikdy s tím tak nekonfrontovat matku. Když tak jednoho dne zase Amanda nepřišla do školy jako normálně a bylo podezření, že s ní ve škole není ani Šenda, Jackie, Šendina maminka, toho měla prostě dost. Jackie bylo jasné, že Amanda má špatný vliv na její dceru. A tak Šendě zakázala se svou tehdejší přítelkyní vídat. Doufala, že se všechno prostě vrátí do starých kolejí a její dcera bude zase to bezproblémové děvče, kterým byla předtím. No a je vám asi jasné, že tenhle zákaz ale vůbec k ničemu nebyl. Šenda se dál vídala s Amandou, ale za zády své matky. Bohužel Jackie zapomněla tuhle novinku říct Šendinému tátovi Steveovi. A tak když zrovna byla Šenda u něho, jeli tenkrát s jeho novou manželkou a Šendou na festival. No a rozhodli se, že nakonec vezmou i Šendinu dobrou kamarádku Amandu. Ta tenkrát řekla Melindě, že bude doma, že nic speciálního na ten den neplánuje a rozhodla se jet na festival za jejími zády. No, ale bohužel, prostě v tak malém městě se moc tajemství neudrží. A tak se hodně brzo dostalo k Melindě, že Amanda s Šendou byli spolu na té akci. To už Melindu tak naštvalo, že se svěřila své kamarádce, že Šenda za tohle své chování zaplatí, protože jí ruinuje život. Tenkrát kamarádka Melindy řekla, že podle ní je to spíš problém Amandy, že ta by měla zaplatit. No a Melinda tenkrát souhlasila s tím, že si prostě na Amandu počkají a někde ji jako praští nebo zbíjí. Tenkrát si to ale nějak blbě naplánovali a nestihli to, takže já si myslím, že tenhle plán nakonec kompletně vypustili. Na to, že se Šenda a Amanda dál vídali, se ale docela brzo přišlo tak, že Šenda poslala Amandě milostný dopis. Ale došlo k nějaké chybě, ona tam podle mě zapomněla dát známku a dopis se vrátil zpátky odesílateli. No a na poštu v ten den zrovna jak naschvál přišla Jackie a vybrala ji. Ta si samozřejmě dopis otevřela a přečetla si ho. No a já ten dopis jako teda popravdě nečetla, ale na netu se píše, že bylo hodně jasné z obsahu dopisu, že dívky mezi sebou, kromě nějakého jako vztahu, sdílely i intimní zážitky. Jasně, že to Jackie strašně naštvalo, protože nejen, že tohle všechno její dcera dělala za jejími zády, ale tenkrát vlastně 14-letá Amanda podle Jackie využívala tenkrát 12-letou Šendu, která byla na takové věci ještě hodně malá, měla na to prostě spoustu času. No a tak Jackie na nic nečekala a nechala přiřadit svou dceru do jiné školy.
Šinda se totiž i při jedné příležitosti mamince svěřila, že je pořád s Amandou, protože jsou ve škole dívky, které by jí prostě chtěli ublížit. A že má pocit, že když je s Amandou, tak je tak trošku chráněna. Když se Jackie zeptala, o jakých dětech je tu řeč, tak Shinda hned řekla, že se primárně bojí Melindy Loveless. Takže změna školy Jackie přišla jako skvělý nápad. Tenkrát Shinda nastoupila do katolické školy a změna přišla jako lusknutím prstu. Najednou se jí známky zase vrátily do normálu, našla si normální partu přátel a všechno vypadalo prostě v pořádku. Se změnou školy pomáhal dokonce i biologický táta Steve, který Jackie platil každý měsíc o trošku víc peněz, jenom proto, aby si tak školu pro svou dceru Jackie mohla dovolit. Amanda se pořád snažila dostat k Shindě. Amanda se ale i tak pořád snažila dostat Shindě pod kůži a psala jí milostné dopisy. Sem tam jí volala, ale vypadá to, že Shindě se docela podařilo Amandu blokovat a snažila se spíš poslouchat svou matku a soustředit se na nové kamarády. Amanda tohle ale nedokázala pochopit a pořád Shindu naháněla. Jednoho dne se teda Shinda a Amanda domluvili, že se počkají před Hazelwoodem, tedy před Shindinou bývalou školou. Tenkrát na plán ale přišla Melinda a donutila Amandu říct Shindě, že už jí nemiluje a nechce jí nikdy víc vidět. Potom Amanda s Melindou odešli a nechali plačící 12-letou Shindu samotnou na parkovišti před školou. Tato divadýlka a hraní si na něco po nějaké době už začínala mít dost. A dokonce napsala tenkrát i nějaký dopis další kamarádce, kde se vyjádřila tak, že už by si přála, aby jí Amanda dala pokoj. Ale ona to prostě nedokáže pochopit. Mezitím byly pořád nějaké problémy mezi Amandou a Melindou, kdy Amandin otec našel nějaké dopisy mezi tady těma dvěma a z nich zjistil, že spolu dívky nejspíš chodí. Teď musíme vzít v potaz tu dobu, o které mluvíme. Kor v malém městě nejspíš nějaká LGBTQ komunita nebyla tak rozšířená. A to, co otec našel ho, tak strašně naštvalo, že zakázal Melindě, aby byla v kontaktu s jeho dcerou. Pokud by byla, prý by šel na policii a obvinili z harašení. Co na tom ale bylo nejhorší, byl fakt, že Melinda z nějakého důvodu za to všechno, co se jí v posledních měsících dělo, nevinila Amandu, ale pořád zatím viděla Shindu, i když ta už v tom reálně prsty neměla. Dokonce i Amandě tenkrát Melinda napsala dopis, v kterém psala, že chce vidět Shindu mrtvou. Když si to tak vezmete, tak Shinda v tu dobu už ale nechtěla mít reálně s Amandou vůbec nic společného. Našla si nové kamarády a prý měla dokonce i nového přítele, takže ta už Melindě v cestě nijak nestála. Melinda to ale viděla jinak. Teď se dostáváme do 11. ledna roku 1992, kdy farmář Don Foley s kamarády jel na pole cvičit střílení. Když takhle po cestě na krajnici uviděli něco černého, a tak zastavili a šli se na to podívat. Jako první si všichni mysleli, že je to nějaký prank a někdo prostě nechal ohořet figurínu, ale když přišli blíž, tak si uvědomili, že ta hlava, ruce a tělo patřily živému člověku a že všechny ostatky jsou docela dost ohořelé. No a tak na nic nečekali a zavolali policii. Když dorazila, docela rychle se jim podařilo zjistit, že se určitě bude jednat o vraždu a že to, na co se dívali, bylo tělo ženy ležící na zádech a torzo bylo omotané červenými přikrývkami. Kromě toho se u těla našla prázdná láhev Pepsi a ve vzduchu byl cítit hodně benzín. Policie se hned podívala do záznamů na dívky, které jsou pohřešované a tenkrát vlastně v Jefferson County nenašli ani jednu, takže ze začátku vůbec nevěděli, čeho se chytit, kdo by tahle dívka vůbec mohla být. Bylo navíc jasné, že ten, kdo to udělal, se tenhle čin nesnažil nějak skrýt, protože jenom pár kilometrů od těla byly lesy.
Kdyby někdo chtěl, tak to tělo prostě odtáhne tam a jenom tak lehko a rychle by se nenašlo. Ale ten někdo se odhodlal tělo prostě jenom tak volně nechat u krajnice. Jako první policii napadlo to, že tenhle čin vypadá na to, že by měl mít co dočinění s okultismem, protože to prý v té době v okolí bývalo praktikováno docela často. No a jeden ze způsobů, jak se zbavit těla po nějakém rituálu, by bylo právě zpopelnění. Navíc nedaleko byl osamělý dům, kterému se říkalo Hrad čarodějnic. A tam se právě často scházely děti na různé rituály a Bůh ví, co se tam ještě dělo, takže to bylo tak nějak první, co policii napadlo. Tělo samozřejmě bylo převezeno na pitvu, ale bylo tak ohořelé, že bylo jasné, že identifikovat ho bude pěkný oříšek. Ještě tam byla možnost podívat se na zubní záznamy. Než se to ale stihlo udělat, ještě v ten den nalezení těla kolem 11:30 v noci přišla na policejní stanici několik kilometrů daleko 15-letá Toni Lorencová s tím, že o té vraždě něco ví. Toni měla mimochodem v okolí docela dobrou pověst, byla hodné dítě, ale popravdě jí provázely sem tam takové problémy, byla spojovaná se sexuálním napadením, které mělo u Toni vést k depresím a sebepoškozování. Jinak Toni se narodila v únoru roku 1976 a když jí bylo jenom 9 let, prý byla zneužitá právě svým příbuzným a potom znovu, když jí bylo 14. Tenkrát se toho na ní dopustil nějaký chlapec a Toni strašně mrzelo, že s tím policie tenkrát nic neudělala, jenom vydala příkaz, aby se chlapec držel od Toni dál. Toni po tomhle všem chodila do poradny, ale to jí moc dlouho nevydrželo a přestala tam chodit. Ty zkušenosti s muži ale na ní měly dopad v tom smyslu, že se začala chovat promiskuitně. Začala se poškozovat a dokonce si pokusila vzít i vlastní život. Každopádně zpátky k případu. Toni policie vzala na výslech. Chvíli trvalo, než se Toni uklidnila, protože byla viditelně rozrušená a plakala. Ale když se trošku schopila, tak řekla, že tu noc byla ona a její kamarádi právě v tom Hradě čarodějnic. A že tam zabili malou dívku. Prý ji neznala a nikdy předtím ji neviděla. Jedinou informací, kterou Toni měla, byla ta, že ta dívka se jmenovala Shenda a že žila několik kilometrů daleko v Clark County. Policie tedy na nic nečekala a kontaktovala policii v Clark County s tím, jestli jim tam náhodou nechybí dívka jménem Shenda. No a tam už doopravdy byla zhruba 12 hodin nahlášená právě Shenda Scherer jako nezvěstná. Tu noc měla být Shenda u svého táty a chtěla zůstat dlouho vzhůru a dívat se na televizi. Její otec byl už ale unavený a tak řekl, ať si je Shenda teda v pohodě vzhůru, že on si půjde lehnout a ať si jde prostě dívka lehnout, až si jí bude chtít. Když se ale ráno kolem 7 hodiny probudil, svou dceru nenašel v ložnici ani nikde jinde po domě. Jako první si myslel, že je třeba někde u domu a víc to neřešil, ale když se vzbudila jeho partnerka, tak to víc začala řešit. Přišlo jí divné, že by dívka nebyla doma, nikdy bez ohlášení nikam neodešla a tak oba dva nasedli do auta a začali jezdit po okolí s tím, jestli si třeba Shenda nebude hrát někde poblíž, ale nikde ji nenašli a tak zavolali mamince Shendy. Ta i hned přijela do domu a hned jak vyšla, uviděla Shendinu kabelku. Prý v tu chvíli bylo jasné, že se stalo něco hrozného, protože Shenda nikdy nikam nešla bez své kabelky. Cítila se bez ní skoro jako bez ruky. A tak ten den kolem 2 hodiny všichni zavolali policii a nahlásili Shendu za pohřešovanou. Všichni tři ale celý den strávili dál tím, že jezdili po okolí a obvolávali všemožné kamarády a známé, jestli náhodou nemají o Shendě nějaké informace. A jo, kromě jiných kontaktovali i Amandu, která řekla, že o Shendě nemá žádné informace. Amanda to ale sformulovala tak nešťastně, že si Jackie hned myslela, že Amanda určitě o její dceři něco ví. Měla ale na práci spoustu jiných věcí a obvolávání jiných lidí a tak se na to moc nezaměřovala a prostě obvolávala další lidi. Teď se ale vracíme zpátky k Toni na policejní stanici.
Policie věděla, že nejspíš tedy pohřešovaná dívka Shenda nedaleko bude ta, kterou Tony popisuje. A tak jeli do domu jejího otce, kde byla i nevlastní matka a biologická matka Jackie. Posadili si je a řekli jim, Shenda je pryč. A tohle nikdo z nich nepochopil, protože oni přece věděli, že je jejich Shenda pryč. Tak nechápali, že vlastně co jim na tom policie říká nového, nebo proč jim to znovu říká. Takže ti se museli opravit a říct jim, že našli tělo. V té době totiž přišly i ty výsledky zubní analýzy. A doopravdy se potvrdilo, že to Shenda Scherer je. Jackie, maminka Shandy, prý nechtěla slyšet, jak její dcera skončila. A tak to policie řekla jenom jejímu otci a nevlastní matce. Nejhorší na tom ale bylo to, že Jackie se to dozvěděla druhý den, když zapla televizi a hned na ní vyskočily zprávy s novinkou o tom, co se její dceři vlastně stalo, což musí být hrozný, dozvědět se to zrovna takhle. No každopádně se tenkrát dozvěděla, že její dcera byla upálená zaživa. To bylo zjištěno tak, že byly poškozeny plíce, takže se dalo předpokládat, že se Shenda ještě u toho všeho snažila dýchat a nasávala oheň a dým. Teď se ale vracíme zpátky k policii, která si dál u sebe držela Tony a snažila se z ní dostat celý příběh. Podle všeho ten den Tony se svou kamarádkou Hope šli a potkali se s o 2 roky starší, tenkrát 17-letou Lori Tekett. S tím, že v plánu bylo to, že půjdou na nějaký punk rockový koncert. Lori Tekett se narodila v Indianě 5. října roku 1974. Její matka byla zarytá křesťanka a otec tovární dělník, který ale taky nebyl zrovna beránek. Byl souzený za nějaký nespecifikovaný zločin v roce 1960. Lori později tvrdila, že byla v dětství minimálně 2x obtěžovaná. V květnu roku 1989 Lorina matka zjistila, že se ve škole z šatů dívka převléká do džínů a kvůli tomu se s ní pohádala a dokonce prý z toho byla matka tak vedle, že se svou dceru snažila i uškrtit. Jasně, že do tohoto případu byli později zapojeni i sociální pracovníci a od té doby chodili k Tekettům na neohlášené návštěvy. Pro Lori byly zlomovým momentem její 15. narozeniny, kdy byla hodně fascinovaná okultismem. No a Lori byla popisovaná často jako divná, milovala nadpřirozenou, Ouija tabulky, oblékala se goticky, prostě ji okolí moc nechápalo. Lori prý svým kamarádům často říkala, že je posedlá nějakou upírkou Dianou a nakonec jí byla diagnostikovaná hraniční porucha osobnosti. Lori si často ubližovala tak, že se třeba řezala, na základě čehož končila pořád dokola v nemocnicích. Po střední škole se Lori co nejdřív odstěhovala od rodičů k přátelům, kde se právě setkala s Melindou a tam se taky skamarádili. Dočetla jsem se, že si vytvořili takový úzký vztah, že spolu trávili drtivou většinu času. Co se týká Hope, ta neměla úplně nejlepší pověst, byla docela problémová a byla to právě ona, která seznámila Tony s Lori. Hope se narodila v červnu roku 1976. Její otec byl inženýr v elektrárně, o matce jsem se toho popravdě moc nedočetla. Co je jasné, byl fakt, že se v únoru roku 1984 rodiče Hope rozvedli a ona se s matkou a sourozenci přestěhovala na 3 roky do Michiganu. O pár let později, jenom v roce 1987, se její rodiče ale dali zpátky dohromady a tak se přestěhovali zpátky do Indiany. Jak už jsem řekla, Hope i Lori se znali od dětství, ale z Lori Hopeiny rodiče neměli úplně dobrý pocit a báli se, že má na jejich dceru Lori špatný vliv. Když bylo Lori 15, dočetla jsem se, že si začala taky ubližovat. Víc informací o Hope ale každopádně není k dispozici. Ten den si každopádně všechny dívky sešly, sedli si spolu do auta a v tom se Lori otočila a zeptala se Hope, jestli to už řekla Tony. Tony samozřejmě nevěděla, o co se jedná, a tak se zeptala, o čem se tu mluví. Lori se v tom otočila na Tony a řekla, dneska v noci vezmeme život malé holce. No a podle všeho jí Tony nebrala moc vážně, protože Lori, jak už jsem řekla, byla vždycky taková. Mluvila o upírech, mívala často halucinace, takže Tony to nějak
tak brala jako s rezervou. Lori ale nastartovala auto a řekla, že pojedou vyzvednout ještě jednu kamarádku, kterou mimochodem Hope a Tony neznali. Co Lori ale řekla, bylo to, že právě tahle kamarádka má za lubem spáchat tuhle věc. Jakmile dívky vešly do domu, tahle kamarádka jim dala svoje věci na převlečení a ukázala jim nůž, kterým chtěla onu oběť vystrašit. Najednou tahle dívka, kamarádka, změnila plán s tím, že té malé dívce nebude chtít ublížit, ale jen jí vystrašit a dát jí cennou lekci. Takže všechny čtyři dívky sedly do auta a jeli k domu Šendiného táty. A když tam dojeli, Lori nařídila Tony a Hope, aby šli zaklepat na dveře. Tak taky udělali a když Šenda otevřela, tak jí dívky řekly, že je tu Amanda a že jí Šenda chybí a chtěla by jí zpátky a alespoň by jí chtěla prostě spatřit. Jako první Šenda řekla, že nemá zájem a že už nikam nepůjde, ale dívky si stály za svým, že je to strašně důležité a Amanda s Šendou potřebuje mluvit doopravdy nutně. A tak Šenda souhlasila s tím, že se alespoň převleče. Tenkrát k ní do pokoje šla dokonce i Hope, aby jí pomohla vybrat outfit. A potom se všechny tři vrátili k autu. Když Šenda nasedla na sedadlo spolujezdce, tak samozřejmě začala hledat Amandu, která nikde nebyla. A v tom jí Lori uklidnila, že Amanda čeká u hradu čarodějnic a že ji tam zavezou a všechny se tam potkají. V tom ale ze zadní sedačky vyskočila ta čtvrtá kamarádka, zatáhla Šendu za vlasy, dala jí nůž ke krku a řekla jí, aby byla potichu. A i když jsem doteď naschvál neříkala jméno čtvrté kamarádky, asi vám už bude jasné, že to celou dobu nebyla Amanda, ale Melinda. Ta celou dobu jízdy Šendu vyslýchala o jejím vztahu s Amandou a ptala se jí, jestli spolu někdy dívky spaly. Šenda se tenkrát rozhodla nelhat a na rovinu řekla, že ano, že tam k nějakému styku došlo. Mezi tím výslechem si po cestě mimochodem dívky říkali legendy o hradu čarodějnic s tím, že se tam dřív upalovali. Když dívky dojeli na místo, tak Šenda samozřejmě prosila o milost s tím, že je jí to všechno líto. Dívky ale neposlouchaly. Melinda s Lori vytáhli Šendu z auta a začali jí svazovat. Mezitím, co Hope a Tony jenom tak nečinně přihlíželi. Melinda se Šendě potom jenom tak posmívala, třeba za mastné vlasy, nebo jí sdělala všechny prstýnky s rukou a tak dále. Šenda mezi tím vzlíkala a prosila Melindu, ať ji zpátky hodí domů, že nikdy nikomu nic neřekne a že se s Amandou už nikdy víc neuvidí a že udělá navíc všechno další, co Melinda jenom bude chtít. Melindě to už ale bylo všechno jedno. Lori potom šla a vyndala z auta košili, na které byl smajlík s takovou prostřelenou hlavou a to tričko zapálila. To se ostatním dívkám zdálo, ale jako blbý nápad, s tím, že na sebe akorát tak přilákají pozornost. A tak zatáhli Šendu zpátky do auta a odjeli na smetiště, kde Melinda s Lori zase Šendu vytáhli. Potom Šendu donutili se svléknout mezi tím, co jí Melinda začala bít a kopat koleny. Její oblečení si přitom nechala jako určitou trofej. Tony prý v tu chvíli přišla za Šendou, objala jí a poprosila Melindu, aby jeli všechny domů. Ta ale odmítla s tím, že Šenda ví, kdo jsou a že pokud jí teď nechají jít, tak budou mít obrovský problém. A tak se prostě rozhodla pokračovat. Potom Melinda vzala nůž a pokusila se podříznout Šendě krk, ale nůž byl tupý a nic to vlastně neudělalo. A tak se rozhodla pro náhradní plán. Vyzvala Hope, aby šla konečně z auta a Šendu podržela, mezi tím, co jí začali z Lori bodat do hrudníku. To, co na místě ale Hope dělala a jestli doopravdy Šendu držela, se moc neví, protože ona podle všeho potom řekla Tony, že dívkám nepomáhala, ale snažila se naopak Šendu odtáhnout dál od nich. Když každopádně bylo dokonáno, Melinda s Lori poslali Hope zpátky do auta, mezi tím, co začali Šendu škrtit. A tak dělali dostatečně dlouho na to, aby Šenda ztratila vědomí. Mezitím Tony a Hope v autě zapli rádio, aby nemuseli poslouchat, jak Šenda křičí. Potom ji vzali a dali do kufru auta a řekli ostatním, že Šenda už není živá, což si pravděpodobně taky doopravdy mysleli.
Všechny dívky odjeli Glory domů, omyli se, dali si pití a jenom tak prostě trávili čas společně. Lori prý vytáhla nějaké runové kameny, které používala ke čtení budoucnosti a dívkám začala říkat, jak to bude všechno v pořádku a nikdo na ně nikdy nepřijde, když Tom všechny uslyšeli z kufru Shendu. A tak Glory vzala nůž z kuchyně, šla nahoru do svého pokoje dívkám ukázat, že má doopravdy zbraň, obrátila se, šla k autu, otevřela kufr a všende zasadila ještě několik ran. Potom se vrátila zpátky do pokoje, zase znovu celá zakrvácená, a tak šla do koupelny, aby se umyla. Tak, a já tady ukončím první část videa. Já si moc ráda vyslechnu, co si zatím myslíte a jak si myslíte, že celý případ dopadne. A já se budu těšit u druhého dílu, který vyjde s největší pravděpodobností zítra. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj!